Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tu pro vás mám něco speciálního. Jak už jsem říkal, tak dneska tu pro vás mám něco speciálního. Bude se jednat o efektivní otevření krabičky karet v jedné ruce. Vypadá to nějak takhle. Toto efektní otevření krabičky karet v jedné ruce je opravdu velice jednoduché. Stačí karty chytit takto do levé ruky, tak aby malíček, prsteníček a prostředníček byly takto na pravé straně, palec na straně levé a ukazováček takto ohnutý pod krabičkou. A ukazováčkem budete co nejvíce tlačit na tento roh karet. Poté stačí uvolnit stisk a karty vám takto vyletí do vzduchu. Po chvilce tréninku to bude vypadat nějak takhle. Karty vám budou takto krásně rotovat po vlastní ose. Když tohle celé synchronizujete i s následným vyhozením karet do vzduchu, tak to vypadá opravdu pěkně. Důležitá věc je ta, abyste se karty naučili chytat tak, aby vám do ruky dopadly tou otevírací stranou nahoru. Abyste následně mohli udělat tento pohyb a krabičku otevřít. Je to velice jednoduché, stačí pouze karty chytit mezi palec a prostředníček. Pustíte celou dlaň a přidáte k tomu prostředníčku i prsteníček. Pomocí palce karty položíte na tu hranu těch prstů. Teďka malíčkem a ukazováčkem chytnete strany toho balíčku. To znamená, že ty karty nyní držíte nějak takhle. A teď stačí pouze pomocí palce otevřít krabičku. Stále držíte to zavírání. Celé karty si přehodíte takto nahoru. A tímto pohybem vysunete část karet. Pomocí druhé ruky nyní stačí pouze karty vyndat. A jednoduchý vějíř jsme vás už na kanále učili, takže odkaz na něj naleznete někde v popisku videa. Takže ještě jednou, karty teda chytnete mezi malíček, prsteníček a prostředníček z druhé strany. Palec a ukazováček takto dolů. Pevně chytnete mezi palec a ty ostatní prsty a ukazováčkem tlačíte na ten spodek. Karty vám po chvilce tréninku budou tedy takto rotovat a s tím vyhozením do vzduchu to vypadá nějak takhle. Poté se stačí naučit karty chytit tak, aby vám dopadly do ruky tou otevírací stranou nahoru. A poté stačí pouze udělat tento pohyb, chytit karty mezi malíček a ukazováček, palcem otevřít krabičku a tímto pohybem vysunout karty z krabičky.